Představení Play Strindberg, na které vás touhle reportáží chci pozvat, bylo napsáno na motivy slavné knihy Augusta Strindberga Tanec smrti. A jak sám autor Friedrich Dürrenmatt říká, z měšťanské manželské tragédie se stává komedie o měšťanských manželských tragédiích. Posuďte sami. Tak to je možná troufalý příměr, ale takovým předobrazem dnešního Ungeltu bylo někdejší komorní divadlo v Praze. A tam jsem Dürrenmattovu tragickou frašku, to je, myslím, nejtrefnější žánrové označení té hry, viděl několikrát. To byl herecký koncert Václava Vosky, Jaroslavy Adamové a Svatopluka Beneše. Velice důležitý v tomto představení je režisér a já jsem velice šťastný, že nabídku zrežírovat Dürrenmattovu tragickou frašku Play Strindberg přijala vynikající česká divadelní režisérka Hanka Burešová. V tomto představení se vám naskytnou kontrastní pohledy na všechny protagonisty. Chantal Poulain se představí jako neúspěšná herečka, Martin Dejdar ve zcela vážné roli a Jiří Lábus jako dlouhá léta ženatý muž. Alice, která toužila po herectví a byla herečka. Když byla dobrá nebo špatná, tak to já nevím, ale její názor byl, že byla výborná a jeho manžel, že byla pekelná. Tak to já nevím přesně, jak bylo, ale je to trošku zoufalá žena, která žije na tom ostrově se svým manžel, voják. A můžu říct, že asi je to touží po lásce, touží po krásách, touží po nějaký ještě život a ze neštěstí je uzavřena do toho ostrově z její takzvaný despotický a blázen a nemocený manžel. No je to monstrum, co hraju, je ta postava se jmenuje Edgar, je to vlastně takový člověk, který měl v podstatě neúspěšný život. To je vlastně základní problém té hry. To jsou dva lidi, kteří nebyli v životě úspěšní. A Chantal teď říká, že to vlastně je totální člověk, že to vlastně byl totální člověk, vlastně on svým způsobem byl. I když teda je to člověk, s kterým by, nevím, asi žádná žena, co to představení viděla, by nechtěla sdílet byt na to lože. Takže taková to je postava. No, já nevím, jestli bych ji chtěl charakterizovat, protože kdybych ji charakterizoval, tak bych možná prozradil mnohé, co bych prozradit nechtěl, protože tím by se odkrylo to, o co v té hře jde a o co jde vlastně v Kurtovi, nebo ta podstata, o čem já vlastně tu věc hraju. Ale no já to vlastně nemůžu říct. No je to bratranec prostě Alice. To znamená jedné ze dvou hlavních postav, který přijede s určitým cílem a za určitým úkolem vlastním se podívat, jak ta Alice s Edgarem žijí. Možná můžu říct, že se vidí po 15 letech, že se dlouho neviděli, že tam něco nějakým způsobem proběhlo. No a on se přijel o čem si přesvědčit na ten ostrov. Ale o čem a jak, to nemůžu říct, protože to je vlastně pointa celé hry. Samota ve dvou, nenávist z lásky, opovržení v pochopení. I to jsou rysy vztahů v Play Strindberg. Zdá se vám, že to znáte? Po shlédnutí představení vás většinou zaplaví blažený pocit života v partnerské idylce. Dürrenmatt, Play Strindberg je představení, který patří z nějaký představení, který člověk měl vidět. Jo. A myslím, že to je krásný příběh a určitě nějaký lidi budou se poznat. Hlavně si myslím, že by se na to měli přijít podívat kvůli vynikajícím výkonům hereckým Jirky Lábuse a Chantal, což si myslím stojí za to. To je určitě příjemně strávený večer. Protože hezky poprskám, v první řadě kouřím tam doutník, takže budou trošku smrdět po doutníku ty diváci, ještě z toho divadla. No ale zase budou mít v sobě veliký zážitek, myslím teda, a budou si říkat, táto, nakonec to není tak hrozný, jak žijem, viď, když to večer viděl.
Jirka Lábus a Martin Nejdar jsou, myslím, velkým překvapením, protože jsou v povědomí diváků především jako komici, ale tady je to mnohostrunnější, vynikající tragikomické herectví a ty tragické polohy, myslím, diváka velice nejen překvapí, ale i zasáhnou. No a Chantal, to je kmenová hvězda tohoto divadla a na tyhle polohy jsem u ní zvyklý, ale myslím, že v tomto představení prokazuje svůj mimořádný herecký rejstřík.